Ještě jedna zákaznická zkušenost, mm. která je jako vidět během toho lockdownu, jak se ta služba rozrostla. Mm. Tak došlo k zajímavému jevu, který si nedokážu vysvětlit. Jo. Ty, uh, ty lidi, co vozí ten nákup, jsou příjemnější než před tím lockdownem. Mm. Ale jakože fakt jsou výrazně. A teď mě by zajímalo, čím to je. Je to tím, že jsou to lidi, kteří přišli o práci a šli vám pracovat, nebo vy jste jak vytrénovaný, nebo, jste víc, vytrénovaný nebo... nebo jak vlastně s nima jako pracujete? Vlastně s žádným, já si nepamatuju, žádný, hmm. se kterým by byl asi problém. Jo, ale myslím si, že to je vlastně o tom, že uh, kurýr rohlíků chcete bejt. Jo? Uh, a my to měříme, tu spokojenost těch zákazníků. Jo? A, a vlastně je to, jako opravdu to stojí tak, že když bude někdo nepříjemný na zákazníka a my se to dozvíme, tak nebudete kudy mm. rohlíku. Jo? To je prostě jako zero tolerance. Mm. Protože vlastně tohle je jediný uh, lid, lid, Jediný lidský kontakt, který Jasně. vlastně rohlík má Jasně. se zákazníkem, takže my když ho jako poděláme, tak vy, vy jako zákazník jste pryč. Mm. Jo? A nebo jste přiměřeně naštvaný. Uh, nebo hodně. A... Chcete být kurý rohlíku proto, že vlastně, protože jste jediný náš lidský kontakt s zákazníkem, tak my vás dobře zaplatíme. Což je opak toho, co dělají jiný delivery služby, který to vnímají jako náklad a vlastně opravdu tlačí jakoby na tu mzdu. Takže k vám jezdějí prostě lidi, který vlastně to dělají jako kteří resort, jo, jo, jako jo, jo. last resort, tak jako co budu dělat, no, tak budu řídit dodávku prostě jo? a rozdávat lidem balíky. Někdo z toho má radost, ale je velký procento lidí, kteří prostě to, jako, to mají fakt jenom jako obživu. Jo? A teďka, co pomáhá, je taky, že, že, že vlastně ty zákazníci, jak jsou spokojení, tak jako třeba, a hrozně mě těší, co tady říkáte, tak, tak oni jako jim dávají energii. Jo, představte si, že prostě jako jezdíte pro českou poštu a každý druhý zákazník <laughs> jo, a každý a každý zákazník vlastně je jako trochu naštvaný. Když vy jste mi to je, to vás naháním, že včera jste mi jenom dali lísteček, jo. Co to je? On za to ten pošťák nemůže, jo, nebo, jako, nebo ten, ten člověk, který je ve zem balík, ale prostě jako vybijete se na něm. Jo. A teďka jako ukrýru volíku, ta situace je opačná, protože otevře prostě uh, paní domů, teďka často vyběhnou děti, protože ty už víš, že tam vlastně jakoby je něco dobrýho. Jo, a to dá hrozně moc energie. Jo? a vy si to vezete do těch dalších jako zakázek. Jediný, kdo to může pokazit, jsme my tu jako vlastně dobrou náladu těch kurýrů, když jako něco kazíme, že to taky neděláme vždycky pro ně jako snadný. Hmm. Jo, ale tyhle ty dva faktory, že jako vy nechcete být hnusný, protože pak o tu práci přijdete a je to dobrá práce, uh, dobře placená. Uh, co to je, co to je dobře placená Second, uh, Tak vlastně blbě, já to, já, já to teďka už asi neumím přepočítat, že vlastně tam je, strašně záleží, kolik toho odjezdíte, jo. A my, my jakoby hodně pracujeme i s lidmi, kteří prostě potřebují flexibilitu, jo ale já to neumím teďka přepočíst na hodinu, jo, ale jako na měsíční bázi si kurýr prostě, který jako jezdí tak, že si nezlomí záda, prostě vydělá přes 50 tisíc. jo, a to jakoby není špatná práce, jo, tak jako když... – je nadprůměrná jo. A teďka jako tak můžete se vyřádit na zákazníkovi, protože jste se zrovna blbě vyspál, ale už si jako už tu práci nemáte, hmm. jo? Tak, tak si to dvakrát rozmyslíte.